Kdo? Ještě jednou? Boudobuckou, kdo v tebe přebývá? Jo, promiň. Tak, Ado, jdeme ještě pít? Pít, určitě, jo. Budíš světlo. Budíš světlo? A bylo světlo. Doufám, že mi budeš fingovat. Ne. Kamionovat. Mýho, víš koho? Pinďorka. Mýho velkýho pijura. No, milost to dobrý. Jdi pryč. Tak aspoň něco říkej do kamery chytrýho. Šli 2, šli 3 a prostřední úpad. To je debilní. Vojto, budeš tě chránit? Před čím? Před rakovinou a před zlým člověkem. Budu. Budeš, to jsem rád, že mi budeš chránit. Ano, jsi nejlepší kamarád, budu. Budeš, vole, to tak, kdybych tě chránil já, vole. Teď jsem ale úpad. Tak mě drž. Držíš. Já ti tím, jak tě držíš. Ale ty kamarádi, co jsou tady na mý oslavení, moc nedrží. Hodně držíš ty. Jo, teď jsem si přišli pitlíka. Já chci zaprvé poklopet, takhle zavřím poklopet. Tak chci za to poklopet? Já se budu spát. No, jo, už ho mám. Já vás nevidím. Martina. Ty to natáčíš? Tady nikdo není. Tak řekni ahoj do kamery. Ahoj do kamery.